Upozorňujeme diváky, že toto video obsahuje velmi neslušné výrazy a proto by ho nikdo neměl sledovat. Zároveň se jedná pouze o osobní názor jednoho člena lamího stáda, což neznamená, že podobný názor sdílejí i ostatní. Dámy a pánové, mé jméno je Kordus a místo toho, abych pěkně točil nějaká herní videa, což poslední dobou děsně zanedbávám, rozhodl jsem se udělat tenhle proslov, kde naťuknu výhody a nevýhody cenzury, morální a mediální odpovědnost youtuberů a podobné nesmysly. Za všechno může takový drobný skandálek, který se teď objevil, a předpokládám, že jestli sledujete YouTube scénu, asi vám taky neutekl. Populární dvojka Mad Bros se totiž objevila na obálce a následně i v dětském časopise ABC, který je teoreticky určen věkové skupině od 10 do 15 let, plus minus nějaký ten rok. Někteří lidé, převážně ti dospělí, co mají vlastní děti, v tom vidí totální peklo a pěkný základ na apokalypsu, kdy se v plamenech utopí celý svět. Jiní lidé, převážně ti, co ještě čekají na občanku, nebo jim mají ještě teplou z tiskárny, zase tvrdí něco, co by se ve zkratce dalo shrnout v souvětí: jděte do píči vy, skurvení moralistní dětci, hovada, Mad Bros jsou nejlepší, co jste dokázali vy. Jak ví každý, kdo vyrůstal na Aktech X, pravda je tam venku. A protože jsem už dospělý člověk s dítětem a zároveň i to pubertální hovátko, zkusím v následujících minutách rozplést některé nitky a třeba se mi podaří aspoň trošku poodhalit. Ale ještě předtím, než s těmi odvážnými jedinci, co zůstali a sledují tohle video, zabředneme do suchého plkání. Tady máte takový malý sketch, jak by to asi mohlo vypadat, kdyby cenzura vůbec neexistovala a vulgarismy by se staly běžnou slovní zásobou. Dobrý skurvenej. Skurvenej vám. Máte tu hustou cipovinu Road to Hell? Tu cipovinu tady sice mám, ale musíte mít nasraný v hlavě, jestli fakt chcete. Proč? Je to sračka? Sračka? Ta největší píčovina pod sluncem. To může hrát jen totální koňomrt. Co byste mi teda najebal jinýho? Záleží. Máte tři prdele času? Jsi kurva piš. Jsem student, mám všechno v piči. Tak co třeba tu novou vošoustovinu Wildstar? Hrají teď každý čuramedána. Prej je lepší než Vovko. To mě poser. Pak lepší než Vovko? Se ví? Koupel je vedoucha. A kolik ta mrtka koštuje? Něco přes litr, ale to má každá tuzna. Sere pes, tak to sem dej. A tohle byste chtěli? No, já bych to teda nechtěl. Na druhou stranu, pokud by fakt došlo k něčemu podobnému, tak ta vulgarita z těch slov by se hodně obrousila a pro děti našich dětí by bylo slovo mrdat na stejné úrovni jako třeba slovo ahoj. Jenže k tomu by vedla značně problematická a bolestivá cesta. Doslova. Aneb, ještě jednou řekneš mrdat a dostaneš přes hubu, ty nevychovaný spratku. Mazej se učit do svého pokoje a zapomeň na internet a televizi. Hajzl jeden. Nemám rád slovo cenzura, jsem liberálně smýšlející a omezování a kontrolování je mi většinou proti srsti. Ale stejně si uvědomuju, že jde o důležitou součást lidské společnosti, protože lidi jsou vlastně docela hovada a bez nějakých základních pravidel a omezení by fakt možná nějaká ta apokalypsa i přišla. Hlavní problém, který vyvolal celou bouřlivou diskuzi, je fakt, že Mad Bros jsou YouTube baviči, jejich styl je postavený na vulgarismech a na tom, že se ve videích chovají jako kreténi. On by nebyl ani tak problém v tom, že je sledují z velké části děti, kdyby ale děti nebyly hodně ovlivnitelné názory a chováním jiných, kterému se pak přizpůsobují. Pokud se teď stekáte, že to vůbec není pravda a chcete mi to vytmavit v komentářích, nejlépe pomocí promyšlené kombinace vulgarismů a gramatických chyb, užijte si to, ale sorry. S realitou nenaděláte nic. A tím, že se tahle dvojka objevila v pravděpodobně stále ještě seriózním časopise pro teenagery a mladší, byl ten jejich styl vlastně tak nějak oficiálně schválen jako současná norma a něco běžného, hodného k následování. To je hlavní věc, co odpůrcům a vlastně i mě vadí. Kanál Mad Bros je podle mě šílená prasárna a děsí mě představa, jak podobná hovada sleduje moje dcera. Ale uvědomte si, že tady mluvím o YouTube konstruktech,
o jejich, řekněme, postavách, které ve svých videích představují, ne o proxim a premim jako lidech. Osobně je sice neznám, ale věřím několika svým známým, co považuji za inteligentní a s rozhledem, že jsou to vlastně super a chytří kluci. To, že někdo mluví jako dlaždič, minimálně ve své tvorbě, ještě neznamená, že je to debil. Tady ovšem přichází druhý ošklivý výraz, mediální odpovědnost. Pokud nevíte, co to znamená, tak ve zkratce. Na YouTubera se dívají malé děti. YouTuber ví, že se na něj dívají malé děti. A proto neřekne ve videu kurva a bude se chovat nejlépe jako Mirek Dušín z Rychlých šípů. Jeden z často opakovaných názorů byl, ale to přece nevadí, každé dítě podobné výrazy zná, už když nastoupí na základku, takže je přece v pohodě, když sleduje videa a čte věci, kde se objevují. Fajn. To, že vás desetiletý fakan s cigárem v držce pošle na autobusové zastávce do píči, je možná pravda. Ale to rozhodně neznamená, že je to správně a každý, komu to vadí, by měl pokrčit ramenama a nechat to plavat. Teda, ono s tím stejně asi nic jiného udělat nepůjde. Protože, jak říkal ve svém videu Wizardy, vulgarizmy jsou pro dětská in a čím více zakazují, tím víc lákavé jsou. Současný svět existuje v obrovské změti volně dostupných informací a zároveň se díky tomu doslova zrychlilo vnímání času. Opět hodně populární názor byl, je to vaše chyba, rodiče, když nemáte čas na vaše ratolesti a taky necháte brouzdat po internetu. Lidi, co tohle říkají, buď zatím moc neví o reálném světě, nebo jsou dostatečně bohatí na to, aby si mohli dovolit luxus volného času. A nebo jsou to prostě kreténi, jedna z těchto tří možností. Sice se zdá, že už hodně odbíhám od původního tématu, ale chvilku vydržte. Můj názor je, že pokud dítě v dnešní době ovládá aspoň základní technologické vymoženosti, jako jsou počítače, mobily, tablety a orientuje se na internetu, má větší šanci, že jeho život bude jednodušší a bude mít pro budoucnost mnohem lepší základ než jedinci, co tyhle znalosti nemají. Technologie a net není jen módní výstřelek. A dokud nepřijde nějaká situace, díky které udělají elektronické věci pápá, je prostě potřeba jim rozumět a chápat, jak fungují. Takže představa, že svoji dceru strčím někam na samotu u lesa, kde bude mít jen pár knížek a sem tam jí za dobré chování nechám koukat třeba půl hodiny na televizi, je pro mě zcela nemyslitelná. Mám možnost ovlivnit, co bude dělat, sledovat, říkat a podobně? Ne, minimální. Pokud teda nenastavím na PC drsnou rodičovskou kontrolu, její potenciální kamarády nebudu každý měsíc podrobovat přísným prověrkám a ještě jí pro jistotu nenainstaluji nějaký čip, co jí za každé sprosté slovo dá elektrošok, jako je viděný v South Parku. A jsme zpátky u té mediální odpovědnosti. Měla by mít právě třeba dvojka, jako jsou Mad Bros, která aktuálně sleduje 120 000 lidí, zodpovědnost za své diváky. A měli by podle toho změnit svou tvorbu? Rozhodně ne. A bolí mě to trochu říct. Dělají to, co je baví a co baví jejich diváky, kteří přibývají šíleným tempem. My, starci nad hrobem, máme smůlu a nic s tím nenaděláme. I když hromada z nás na to bude nadávat a na to sakra máme právo. Ale jediné skutečné řešení by byla ještě striktnější kontrola internetu, než o jakou se snaží věci typu sopa, pipa a podobné zvrhlosti. A toho fakt nikdy fanoušek nebudu. Takže takový rychlý závěr, protože už asi nikoho nebaví tohle sledovat. Bylo by sice super, kdyby se lidé populární ve věkových skupinách 15 a míň najednou začali chovat a jednat jako největší správňáci, ale v reálu je to nesmysl. Určitá forma cenzury a slušnosti je možná pro někoho přežitek, ale tvrdit, že je to tak správně, je fakt smutný. A je jenom dobře, pokud se s tím někdo odmítá smířit. Mnohem důležitější je tolerance k názorům druhých a schopnost argumentovat, což většinou chybí spíš dětem, které o to hlasitěji posílají v komentářích protistranou do různých otvorů. Bohužel asi to lepší nebude a doufám, že z toho třeba jednou vyrostou. A protože jsou 4 ráno a už jsem fakt dlouho nespal, tak omluvte tenhle nevždy přesvědčivý a zdatný proslov a slovy klasika seru na vás, dobrou noc. Jo, a ještě jeden malý osobní vzkaz. Pokud někdo napíše, že člověk, kterému se nové ABC nelíbí, a cituji, přemýšlí jak nějaký skurvený komunistický šmejt,
Tak, daný pisatel je pravděpodobně totální debil a měl by raději držet hubu, protože snižuje IQ celému internetu. Dobrou noc.